Náhodný návštěvník, snad cizinec, turista nebo obchodní cestující kráčí v podvečer ulicemi města. Město jako mnoho dalších, nevelké, seskupené pěkně kolem čtvercového náměstí, z počínajícího šera vystupují obrysy kostelní věže. Takovou scenérii najde chodec kdekoliv, ale přece jen něco jiného, specifického, ozvláštňuje tohle místo. Je to génius loci, duch osobnosti, která není sice již fyzicky přítomná, ale stále bdí nad městem, nad jeho ulicemi a především nad jeho obyvateli, občany a nositeli dědictví jeho génia. Toto dědictví je všudy přítomné. Nezastaví jej zdi měšťanských domů, bytelná vrata radnice nebo stěny školních budov. Toto dědictví je pevně zakotveno v malé světničce na věži kostela, stejně tak jako ve vznosných prostorách divadla. A právě tady nachází návštěvník hmatatelné vyjádření toho, co nazýváme obecně kulturním žitím. Jsme přece v Poličce, v městě Bohuslava Martinů, jednoho z nejvýznačnějších tvůrců, který zanechal nesmazatelnou stopu v dějinách novodobé klasické hudby. Aby tato stopa zůstala stále dobře čitelná, o to se snaží hned několik významných kulturních akcí. Jednou z nich, sice ne nejstarší a nejtradičnější, ale za to s výrazným vlivem na formování budoucích umělců, je vícežánrová přehlídka Mládí a Bohuslav Martinů, jejíž šestý ročník se uskutečnil na počátku května 2014 v Tylově domě. V uměleckých oborech hudebním, tanečním, literárně dramatickém a výtvarném se zde letos utkalo na 500 mladých nadějí ve věku od 5 do 20 let. Za dobu své existence si přehlídka získala ve světě hudebních škol skutečně zvučné jméno. Svědčí o tom, jak stále vzrůstající počet účastníků, tak i objektivně se zvyšující úroveň jejich interpretace. O té se ostatně mohli přesvědčit jak diváci, tak i členové poroty. Dobrý den, já jsem Jana Turková, byla jsem tady ve funkci předsedkyně poroty a jinak učím na Pardubické konzervatoři. Tak já bych v prvé řadě chtěla říct, že Bohuslav Martinů chtěl, aby hudba vyjadřovala radost. A myslím si, že většina soutěžících opravdu umí hrát tak, že tu radost předávají a to je úplně nejkrásnější smysl této přehlídky. Martinů je těžký na interpretaci a taky většina prostě to opravdu zvládla. Pořadatelé to měli tady perfektně zpracovaný a to, že ta přehlídka pořád narůstá, jezdí sem čím dál víc dětí, letos vlastně jsem slyšela, že už jich bylo asi 500, tak to je úžasný úspěch, dokonce už se přemýšlí i o tom, že by se to nějak muselo teďka redukovat, jakože třeba by klavíristé byli jednou za 2 roky, tak asi to bude nutný to dělat takhle, aby se to dalo organizačně zvládnout, ale je vidět, že prostě v tom celostátním měřítku tato soutěž už je velice známá, že sem jezdí hodně lidí a rádo. Se jmenuji Jarmila Mrazíková-Češková a učím na Brněnské konzervatoři. Myslím si, že tato přehlídka je velice krásná. Vůbec je krásné, že vznikla, že v městě Polička se něco takového organizuje a už je to opravdu ve velkém měřítku oproti minulým ročníkům. Ten nárůst, jak řekla paní kolegyně předsedkyně, je veliký účastníků. Takže je to moc fajn. Já se sem hrozně ráda vracím do tohoto města, protože jsem se zde narodila. A hudbu Bohuslava Martinu mám hrozně moc ráda, takže jsem ráda, že se hraje a že ty děti všechny mají vlastně v tom repertoáru něco od našeho rodáka.
No, je tady nádherná atmosféra. My jsme už byli na věži se podívat, takže i vlastně i u hrobu Bohuslava Martinů, takže celého toho ducha tady cítíme opravdu skutečně. A je to úžasně zorganizované, prostory krásné, prostředí nádherné. No, líbí se nám tady. Celá soutěžní přehlídka, přestože má ve svém názvu právě slovo soutěžní, však není jen soubojem o to, kdo má jasnější hlas, hbitější prsty nebo lépe vládne štětcem či perem. Možnost zúčastnit se, podstoupit křest ohněm, oslovit sál prostřednictvím vlastního vkladu do tvorby uznávaného a velmi obtížně zvládnutelného umělce, jakým byl právě Bohuslav Martinů, může být tím rozhodujícím momentem, který určí a nastaví další umělecký osud mladého člověka a posune tak jeho vývoj k výrazně vyšším metám. A jak to vnímají sami účastníci? Tady jsou jejich dojmy a názory. Tak dobrý den, já se jmenuji Eliška Hajková, jsem z konzervatoře v Pardubicích a studuju zpěv třetím rokem. Já jsem Nikola Valentová, studuju též v Pardubicích konzervatoř třetím rokem, jsme spolužačky a studuju hru na klavír. Takže já a muzika, tak přivedla mě k tomu maminka, která hrála taky na klavír a hraju, protože mě to baví. Mám to, je to moje škola, je to moje láska, je teď už i povinnost a baví mě to a prostě to mám ráda. No, tak já to mám tak nějak podobně. Jsem teda nejdřív jako malá začala na klavír a na flétnu a na zpěv mě dostala až maminka v 7 letech. A taky baví mě to, mám to strašně ráda, naplňuje tě to strašně plným pocitem, prostě hřejivým a hrozně mě to baví. Takže já jsem k Martinu přišla až na konzervatoři, kde mě k němu vedla paní profesorka Turková, která mě tam učí. Ze začátku jsem té hudbě vůbec nerozuměla, ale když jsem si přečetla nějakou jeho inspiraci a takové věci, tak jsem to začala chápat a teď ho hraju velmi ráda. Tak, jmenuji se Vojta Kadaňka, na trubku hraju už asi od 2. třídy a dostal jsem se k tomu hraní přes taťku. A ten se mě, když jsem byl malej, tak se mě zeptal, jestli bych chtěl hrát na klarinet nebo na trubku. Jsem řekl, že na klarinet, tak hraju na trubku. Tak já mám osobně radši jazz, protože si myslím, že se ta osobnost toho člověka víc dokáže, ten člověk se může vyjádřit prostřednictvím té improvizace, ano, pomocí improvizace třeba, ale klasika zase, ta je o přesnosti a o nádherném tónu a těchto věcech. Myslím si, že Martinů má hodně jazzových prvků ve své muzice, tudíž jsem jako, když jsem si vybíral nějakou klasickou skladbu, tak se mi líbil Martinů, protože tam měl přece jenom ty prvky z toho jazzu. Dobrý den, mě jmenuje Kateřina Paškova, studuji 2. ročníkem konzervatoř v Ostravě, je to Janáčkova konzervatoř a gymnázium. K panu Bohuslavovi Martinu jsem se dostala vlastně pomocí toho klarinetu. Dozvěděla jsem se o jedné jeho skladbě, sonatýně pro klarinet. Vlastně pan Martinu napsal jenom jednu skladbu pro klarinet, takže jsem se díky tomu dostala pouze k té jedné. Mám už nacvičené všechny 3 věty, ale teďka na soutěži jsem hrála jenom jednu. Jako skladba mě to baví velice, protože pan Martinů tam použil i prvky z jazzu, takže je to velmi zvláštní. Tady tato polická soutěž na mě působí velice příjemně. Je tady skvělé prostředí, už jak paní ředitelka se tady snaží to zprostředkovat. Všimla jsem si taky toho, že rozdala hodně diplomů, asi chce tuto soutěž prosadit do světa, nejenom tady. A jde jí asi celkově, aby ten Martinů byl hranější, než je a
to je, myslím, úplně to nejskvělejší na tom. K těmto metám však pořádání akce, jakou je Mládí a Martinů, neposouvá jenom účastníky, ale i ty, kdož se na ní jakýmkoliv způsobem podílí. Ať jsou to již obětaví pedagogové z místní umělecké školy, porotci, kteří neváhají strávit svůj čas soustředěným poslechem a posuzováním, nebo doprovod soutěžících. Konečně jejich vlastní slova jsou nejlepší ilustrací. No, já bych řekla, že to je podle hesla, když člověk musí, tak prostě musí, ale určitě tam je zatím spousta práce a vlastně, když na konci března je uzávěrka těch přihlášek, tak potom opravdu celý duben patří především téhle aktivitě. Jediné, co se ještě tak občas řeší ve škole, je klasifikační porada, 3/4letní, ale jinak asi duben patří opravdu Mládí a Bohuslavu Martinu. Dobrý den, já se jmenuji Petr Bohuš, jsem klarinetista z Ostravy, vyučuji na Janáčkově konzervatoři a gymnáziu, obor klarinet. Tady v Poličce na soutěži Mládí a Bohuslav Martinů jsem byl nominován do funkce předsedy poroty dechových nástrojů a mohu prostě z radosti konstatovat, že včerejší soutěžní den byl skutečně napichovaný řadou vynikajících interpretů. Zdejší hudebně kulturní událost prostě vnímám ze svého pohledu tím, že je úžasná myšlenka zdejší paní ředitelky uspořádat soutěž pro mladé interprety v tak masovém měřítku. Já jsem vlastně tady letos po druhé nebo vlastně po třetí na soutěžní přehlídce a pokud mohu srovnávat s tím loňským nebo předloňským ročníkem, kdy tady bylo určité množství soutěžících, tak letošní ročník byl ojedinělý tím, že oproti loňskému roku tady došlo k nárůstu téměř 100% účastníků, kdy bezmála se jednalo o 500 účastníků, kteří se tady této soutěže zúčastnili, což si myslím, že není malé číslo a ještě jednou teda vřelý dík patří organizátorům této soutěže a zejména paní ředitelce této školy. Skloubit a řádně zorganizovat celou přehlídku se všemi jejími účastníky, od těch nejmenších až po teenagery, vypracovat detailní timing, zajistit nástroje, počítat s místem pro odpočinek. To je jen malá část kompletního výčtu povinností, které na sebe vzala parta nadšených pedagogů a skupinka dobrovolníků, semknutá kolem organizační vedoucí celé akce, ředitelky základní umělecké školy Bohuslava Martinů v Poličce. Tahle nepočetná parta skutečných fandů dokázala odvést práci, jakou bychom mohli očekávat třeba od profesionálních štábů filmových produkcí. Od časného dopoledne, kdy začínala soutěžní vystoupení, až do pozdního večera, vrcholícího předáváním ocenění zlatých, stříbrných a bronzových pásem. Po absolvování celého maratonu vystoupení, po shlédnutí bezpočtu drobných příhod, které jsou však pro jejich aktéry skutečným dramatem okamžiku, si pravděpodobně pečlivý pozorovatel položí otázku. V čem je skutečný význam takovéto soutěže? Tady přece nejde o to, kdo si odnese diplom, užije si svou minutku slávy při potlesku auditoria a pak v klidu odjede domů a vrátí se do koloběhu všedních dní. Hlavní vklad spočívá v poselství vyslaném do budoucna. Tady jsme, tady stojíme,
Hrajeme, tančíme, zpíváme a píšeme a malujeme. A děláme to s láskou a děláme to, jak nejlépe umíme a je nás hodně a jednou budeme těmi, kdož podrží standard českého umění vysoko. Měli jsme hroznou radost, když jsme viděli, že to děti baví, že děti baví zpívat. A to je asi to nejdůležitější, co na základních uměleckých školách vlastně je, jaký, co je hlavní účel vlastně učení na zuškách. U mikrofonu máme duši a srdce v jedné osobě této úžasné přehlídky, ředitelku základní umělecké školy Bohuslava Martinů, paní Gabrielu Vraspírovou-Vorbovou, a poprosíme ji o několik málo slov k tomu, jak se momentálně teď před vrcholem celé přehlídky, před galakoncertem cítí a co prožívá. Co prožívá, tak jedno slovo to krásně vystihne, zmatek, to je přesně to, co to je. A jinak napětí samozřejmě, aby ten vlak, který jsme v pondělí rozjeli, aby teď konečně dorazil do té správné stanice. To je tak asi všechno, co bych k tomu mohla teď říct. Dámy a pánové, milí hosté a milí účastníci přehlídky Mládí a Bohuslav Martinů 2014, dovolte, abych vás přivítala na závěrečném koncertě, kterým vyvrcholí naše čtyřdenní klání. Dobrý večer a děkuji za milé přivítání. Dobře si zapamatujeme jednotlivé talenty, které se dnes zaleskly ve světle jevištních reflektorů. Zapamatujme si je a těšme se, až je třeba za desetiletí uslyšíme a uvidíme stát na těch nejvýznamnějších koncertních pódiích.